Dámy a pánové, hezké letní dopoledne. Jenom k pořadu této schůze. Přednedávnem prošel zákon o novelu zákona o posouzení vlivu na životní prostředí. Šlo o tu výjimku pro 10 vybraných staveb. Tak, jak většina médií informovala, že je to veliké vítězství, udělali jsme si předběžnou analýzu a i tak to jsme dospěli k názoru, že nečinnosti ministra Brabce dojde i u těch nejjednodušších případů k 1 až 2letému zpoždění těchto staveb. Řada významných staveb bude začínat od nuly, včetně Pražského okruhu. Jsem rád, že sněmovna jednomyslně schválila můj návrh na doprovodné usnesení, který se týkal stavby 511 Pražského okruhu, to je mezi Běchovicemi a dálnicí D1, která je nejdůležitější. A doufám, že počínaje září ministerstvo dopravy bude pravidelně čtvrtletně informovat o této záležitosti. Takže prosím, je to trošku stejné jako se včerejším rozhodnutím vlády o výběru silničního mýtného. Já se nedomnívám, na rozdíl od některých lidí, že tím celá kauza končí, ale obávám se velmi, že tím celá kauza vstupuje do nové fáze, že hlavně víceméně začíná. Ještě k jedné záležitosti české podnikatele chci uklidnit. Podle toho, jak proběhla dohoda na jednání předsedů koaličních klubů a vedení sněmovny, tak se s pravděpodobností rovnající se jistotě nedostane na náš opoziční návrh novely zákona o elektronické evidenci tržeb z dílny Kalousek Píšek. A slibuji, že který spočívá v tom, že by měly být vlastně vyjmuti z té povinnosti elektronické evidence podnikatelé, drobní živnostníci, kteří nejsou plátci DPH. A slibuji podnikatelům, že se pokusíme prioritně zařadit tuto problematiku na záříovou schůzi, tak, aby případně, pokud by koalice byla ochotná naslouchat našim argumentům, tak tato zbytečná povinnost nezatížila živnostníky před koncem roku, tak, jak je plánována na první adventní týden vlastně pro poskytovatele hostinských služeb a některé další. Děkuji.